Mindo, na? Pojď. Podívej, co máš dobrýho. Minduško. Na? Podívej. Pojď. No? Pojď to aspoň ochutnout. Podívej. Ochutnáš to? No. Dobrota. Podívej. Je to dobrý na trávení, papej. Ne. Podívej. Vejká dobrota, ne? Ty, co s tím mám dělat? Musíš to spackat, ne? Smícháme to s kapsičkou. Podívej. Mňam. Podívej, jaký dobrý je to. No. Podívej. Tak ne. Pojď. Dobrota je to. Čičinka. Kočičič. Minduli. Ty jsi koblichná. Podívej. No? Papkej to. No, si to. Ale ne.